Jsme v Oplanech a koná se tu závod v orientačním běhu. Je to již 12. ročník Oplanské bloudičky. Já dlouhodobě spolupracuju s firmou Konrad a ta mi dodává různé výrobky pro ať už bakalářskou práci nebo další projekty a dnes tady testuju vlastně svoji diplomovou práci. Tématem mé diplomové práce je vytvořit funkční systém ražení pro orientační běh, který zaznamenává průchody kontrolními body, přesné časové úseky, které nám pak usnadní práci s počítáním výsledků a nemusíme používat klasické papíry jako dřív. Inspirací pro mě byly klasické závody, kterých se zúčastňuju, kde se používají podobné čipy. Tyto systémy jsou však velmi drahé a pro menší spolky, jako je ten náš, jsou nedosažitelné a proto mě napadlo vymyslet takovouhle variantu, která nám stačí. Základem zařízení je NFC modul od Maker Factory, který čte a zapisuje karty závodníků. A to bezdrátově, kontaktně na vzdálenost několika centimetrů. Další součástí je bezdrátový modul technologie LoRa, který umožní, že zařízení komunikují mezi sebou, a to i na delší vzdálenosti, čili při závodě je možné sledovat, jak si závodníci vedou v reálném čase. Napájení zajišťují nabíjecí tuškové baterie společnosti Konrad Energy, a to v kombinaci se solárním panelem, který i během závodu dodává energii a nabíjí baterky, čili výdrž tohoto zařízení je velmi velká. Všechny komponenty jsou pak napojeny na desku plošných spojů, kterou jsme nechali vyrobit u německé společnosti Eurocircuit. A samotnou krabičku jsem navrhl na míru pro dané komponenty, tak aby šla umístit na stojany, které běžně používáme pro orientační závody. A tu jsem pak vytiskl na 3D tiskárně. Mé velké poděkování patří firmě Konrad, která mi umožnila toto celé vytvořit a poskytla mi na tento projekt veškerý materiál a zapůjčila některé dražší zařízení jako 3D tiskárnu nebo páječku, které jsem při vývoji mohl použít.